Kyato Ninden Tejandi je hra na NES. Je to hra na přání od Martina tady. A prej tomu říká Ninja kočky. Tak jsem zvědavý, jestli tam vůbec nějaký kočky budou. Protože často dřív tomu člověk říkal nějak a ono to bylo úplně něco jiného. Ale předpokládám teda, že tady to asi se kočce podobat bude. Tak. Asi si můžu rovnou posunout obraz. Tak. Jdu na to. Žádný intro nic, jo. A z roku 91, a to je nová hra. Aha. Nebude to nějaký RPGčko. Já jsem tam angličtinu neviděl. V těch spoustu verzích, co jsem měl na výběr. Takže něco mi to říká. Ale viděl jsem tam možnost nainstalovat verzi s nějakou nesmrtelností. Doufám, že je to jen takový intro. Nějaký potápěč, kočka, tohleto. Tohle není kočka. Nebo je. Jako uši to má. Tohle není kočka, to je nějaký tučňák. Nebo očkat. Tučňák. Asi jo? Nechcete po mně náhodou, abych si to tady vybral nějakou volbu? Ne. Něco se děje. Tak asi teď je teprve to intro, no. To je zlej tučňák. Nějaký robotický. Něčí město. Kočka se naštvala. A pomstí se. Tak já tady mačkám celou dobu a on je to úplně zbytečný. No to... Doufám, že jsem něco nepřeskočil teďka. Já se tam vypadalo, že si něco vybírám do prčíce, jsem si nic nevybral. A, kočka v županu. Seká a mám zase otočený tlačítka, takže zase si musím otočit, ještě než začnu. Je tam nějaký čas. Vypadá, že není. Tak to dobrý. Input. Kontroler. Tady dáme co? Tady dáme X. Toho. A teď je to ono. Tak, pauza. A jo, tohle si můžu. Jo, to si přepínám, kočky. Tadle se mi líbí. A takový přísný trháč tohleto. Tohleto je jako její zakuklený Mario v županu. Tohle je opice v županu. Brýle má. No, tohle je kočka, no. Kočka, tak tohle se mi asi líbí nejvíc. Taková vykulená. Má hezký brýle. Takový s jedním okem. To si vemu. Nebudu mít určitě jiný schopnosti. No, tohle mlátí, no to je blbý, to nechci. Kočka, tohle dělá co? Ten trháč taky mlátí. Tohle byla nejlepší. A co tyhle ty další? Třeba... Tohle opice. Taky mlátí. Tenhle ten tlustý potápěč. Počkat. Ta první nejde vybrat. Nebo to není na výběr. Taky... Já musím chodit tady s tím Máriem, který má jediný meč. To je jediný jaký použitelný, se mi zdá. A oni budou mít možná ještě nějaké speciální schopnosti. Přece nebude normální. Ale počkat, když to není na čas, tak tam mám životnost, ty srdce, nebo to jsou životy možná. Ne, P budou životy. Dva. Help, jo. Cože? Nějaký ukazatel něčeho. Skore, nipno. Zase nějaký ukazatel něčeho. A tam nemám nějaký hvězdice. Nic jiného se tady dělat nebo nějaký chmat by to mělo ještě. Možná ty hvězdice nemám zatím. Jestli nějaký malý tučňáci nebo co jste zač? Víš, ne, jsem se... Aha, já můžu do různých úrovní té střechy. Aha. No zatím to vypadá hratelně. Ježiš, on leze nahoru. Takový šutr. Tamhle to chci, ale počkat, tohle tady nebude jen tak. Možná musím tam přijít z druhé strany a odtlačit to. Tak. Jo, teď jsem si změnil zbraň. Z té hvězdice, kterou neumím házet. Na jaký ohně, který neumím házet.
Hele. Jak jsem to udělal? Aha. Vyskočím nahoru a zmáčknu. A ubejvá mi tamhle ta životnost. Vyskočím, držím nahoru a zmáčknu sekání. Jaký komplikovaný tohle to. Takový speciální útok. Hele, si to můžu říct znova. Nedoplní mi to třeba tu energii. Jo, ono se to posune dál. Aha. Oh, to vypadá silně. Já už nemám životnost a můžu to hodit teď, když mám málo. No, nemůžu samozřejmě. Já jsem chtěl jenom tak jako vystrčit hlavu. Spáchal sebevraždu, ježišmarja. Co to je? Kypták bez hlavy? Srdce? No, to nepotřebuji. Ježiš, to je takový velký nepřítel, ale on je nahoře, on je blbej. Počkej, to je, já za ním nechci. Tak. Cože? No proto, už myslím, že nějaký nesmrtelný. Tady do té garáže nemůžu. Já chci dolů. Já nemůžu propadnout střechou. Aha. To je blbý. Jak já budu chodit dolů? Tam nejde vlast. Jajajaj. Tři rány. Hele, pták, tenhle už měl hlavu. Tenhle se ten bez hlavy. Ten dává bonus. No. Nimpo. To je něco jako nitro, už mám plnou energii. No ale co s těma druhýma kočkama? Ty jenom mlátěj. Turbo pták. No tohle tam nechám už. Srdce, co? Myslím, že bude střílet nahoru a on radši umřel. Nějaký naštvaný četník nebo co? Až to exploduje vždycky. Navečka. Aha, já musím si vzít jinou kočku a ta to odtlačí, určitě to tlustá. To není ona. Tadle. No jo. Jsem se divím, že mi to nespadlo na hlavu. Tak to jsem mohl jít do takto žebříku, sakra. Pijám se dolů, co to je? Tamhle se dá jít, ale to se utopím. A nějaká kočka určitě umí plavat. Já to mám. Na zádech má nějaký dělo. Ale ta potápěčská, počkat. Tahle ta má rozbíjení zdí. Tahle ta má vrtuly v zadku. Jo, ona může lítat. Aha. Ubývá jí health. Takhle to bude komplikovaný, tohle to. A tahle. Není to ten potápěč, že má ty brejle takový. Budu se vyzkoušet. A tahle ta co? Nějaká japonský ninja tohle. A oni mají jiný speciálky a každý má tři speciálky. Jo, tamhle dole, to má zase nějaký vír. Tenhle ten Mario. Ten má meč. No. Počkej, tak... Já tahle vypadá... Že by mohla... Jo, má na zádech lahve, potápěčský, ta by mohla plavat. Skočím sem. No počkej, jak čemu to je? Když tady budu plavat. Potřebuji tu plošinku dát doleva. No, uvidím. No jo, ale já když plavu, ono mi ubývá ten help. Dobře. No tak to jsem si jenom tak vyzkoušel, ale nevím, co s tím. Počkat, asi vemu zase tuhle. Tohle je asi na boji jenom. Ta jenom bojuje a tam ta jedna ještě nevím, co dělá. To je nějaký kýble chodící. Já nechci, aby tady vybavknul nějaký boss. Něco se děje. To je boss. Jasný. No. Vypadá to jako pták. Mal to s ním seklo. Ne. Už já se vzhůru. No, tu už nějak se raduje, no moc se neraduj ty. Počkej, až tam přijdu.
Ježišmarja, on už je tady. To jsem nečekal, myslel, že bude na konci hry až někde. Malička, ona mě posílá jenom takovýhle ufonky. Asi ho mám nějak zabíjet. Na. Já můžu i běhat. Takovýmhle divným během. Skrz něj. Teď se řežu. Vypadá jednoduše. A to hej. Tohle to, že rošlapalo město. Snad ne. Tak tohle bude hlavní boss. Liška. Liška a nějaká vrána, nebo co? Vrána se vyděsila. Liška se naštvala. A teď půjdou po sobě. Jo, půjdou po sobě. Nepřátelé se zabíjejí sami, tak to je dobrý. A tam jenom přijdu a projdu finálníma dveřma. To chtěl jenom urychlit, ale ne odmáčknout. Zmáčknu start. Čekaj, až se tam bude něco psát. No, tak se nic nestane. Je to dobrý. Tak jsem to minule asi neodmáčknul. Kolo 2. Já jsem tamhle u lodi. Jo, já si můžu vybrat. Kolo 3, 4. Ne, tady bych chtěl být. To je takový hezký kupeček zelený. Tam by se mi líbilo, ale já tam chci poctivě dojít. Takže půjdu nejdřív tady městem. Přístavem. Tohle není kočka. To bylo něco divného. No, to je ta mečoidní. Vyjede z garáže, nebo co? Už zase tenhle ten. Zelený pták. Rakety z hlavy, taky dobrý. A zelenýho ptáka. Že by to taky nebyl hlavní boss. Je z toho nějaká divná. Se naštvala, že ji tady zabíjejí bossy. Aha, tak si mám vybrat. Ale proč si tady mám vybírat někoho? Když si ho můžu hnedka změnit. Já mlátím nějakým deštníkem, nebo co? Počkej, že bych měl zase jiný kočky. Tohle jsem měl přece taky. Čák. Tohle je ten boucháč. Já nemám toho mečouna. Jo, takže já si vždycky z nějakých ještě tří úplně jiných vyberu tohohle hlavního. Teď jsem si vzal tady nějakého deštníkáře. Co zase tohle to? Počkat, já zkusím speciálku. Aha, to hází jenom šipky. Doufám, že to nebudu potřebovat. Kuře bez hlavy, to je bonus, dej to sem. Dobití energie. No, to už jsem jednou sebral, takže nic. Dvakrát mi to nedají. Nějaký kytarista, šílený. Ty noty mě budou zřejmě zabíjet, jo? Asi hraje falešně. No jo, samozřejmě, že mě to zabíjí. Tak blbej, chybí sedmičko. Kdybych šel dál, tak by nic nebylo. Tohle ani jsem nezjistil, nestačil jsem dekodovat, co to bylo za zvíře. Co to je tohle?
To je díra. To je asi díra. Budu muset vzít plavací kočku. Počkejte s těma brýlema. Tadle. Tak. A co to má za speciálku? Oh. Radši vemu tu útočnou. Je zase tenhle ten kytarista falešnej. Prčic. Jo. Jo, počkej, jenže on se tam bude objevat znova. Tak to ne, tak na to. Počkat, ale já mám teďka jinou speciálku. Dešník. Ale já potřebuji něco nahoru. Tak, je naprd. Tohle by docela šlo. Tohle by možná taky šlo. Ne. Stačí držet nahoru a zmáčknout. A nemusím skákat. Tak jsem přišel na to skákání. Ale tady na to asi nemám energii. A půjdu prostě... No, já nevím, už tady jsou v cestě. Prčit si, jak se ho zbavím. A tady všechno vyzkouším a teďka už ho můžu zabít jenom ručně. Tak mě přejede pták, když mě nepřejede tady kytarista. Srdíčku, huda. Takže já nemůžu propadnout dolů. Já jsem se omylem rozeběh, to jsem nechtěl. Spadlo to. Počkat. Aha, moment. No to jsem přesně čekal, že tady bude kytarista. Ale tam se musím nějak dostat přece. Si myslím, že buď můžu rozbít tady ty bedny. Nebo že bych tam doplaval. Ne, tak nevím. Tak to nevím teda, jak se tam dostat. Nebo nějaká kočka může propadávat podlahou. Teď zatím všechno zabije. Já si vemu normální základní kočku. Nebo počkat, zkusím ještě všechny propadnout. Nejde. Se mění ta paleta, barevná paleta těch power-upů. Teď je srdíčko do zelená. Teď je do červená. Fialová, no nejde to. Já se tam nedostanu. Nějaký tajný kód na to. No. Já tam musím taky zahučet. Musím takhle a hned doleva. Ten žebřík. Ježíš, kytarista. Ale on mě nezabíjí, když jsem v něm? Nebo jo? Já mám poslední srdíčko najednou. Jak mi to přestává jít? A tady bude bezpečno. Můžu ho pryč? Bych mohl jít za ním. A nebo bych mohl jít sem dolů. Tam je nějaký poklad. Počkat, to bych asi potřeboval... Ne, tam je moc vody, tam nejdu, nejdu tam. To by mi žralo ten hel. Tohle bych si mohl vzít. Taky oheň. Hoď to! Jak to, že to nehází? Aha, já asi nemám energii na oheň. A to mi nic neřekne, no, kolik to potřebuju. To by mělo být nějak označený. Člověk to tady pak se snaží házet a nemůže. Bonus. Se přepnutí na začátek. Jo, to mám ty šipky. Ježíš, kytarista, toho nemám rád. Další. Au, no to protože kočka máchá, jak když nemáchá. A teď si mám vybrat jinou, jo, kterou budu pokračovat. Já si vemu tady tu. No počkat, tak musím vyzkoušet i ostatní. Tady tu holku nějakou. No, tak to má ještě horší hrabání nějaký. Ale zdá se, že je účinná. Co má za speciálku? Nějaký srdíčko. Vystřelí srdíčko dopředu. To hrabání? Nevypadá úplně blbě, akorát se při něm nemůžu hýbat. Činný.
a hrabe dlouho, takže já to nemusím úplně tak přesně načasovat. Oni do toho vlezou. Ne, já jdu pryč. A jej, co se děje? Nebude se boss, ne? No to nejsem připravený. Pták brečí, no najednou. Celou dobu machroval a teď bulí. A ztratil barvu. Kousej mu lá raketama z hlavy. Mně se to nelíbí furt, tady ty kočce. Pták už zase získal barvu a už si dovoluje. Tady tady bude on, ne? No, je tady něco úplně divného. Divně lítající ryba, velká. Já se nemůžu ani skrčit. To nečekala. Tohle jsem nečekal já zase, že mi vyjede do zad. Po druhý. Jsem připravený střílet tam dopředu, tak. Tak. Když vyjedeš odsaď, tak já tě drápnu. Jsem jí zabil, jo. Sakra, tahle kočka je dobrá. Ptákovi se už zase něco nelíbí. Vždyť je aspoň barevnej, ne? A, liška. Ta bude zlá. Teď vyvádí nějaký divný věci. A už jsou zase v sobě. Zkoušel jsem vybrat tu třetí kočku, kterou mám na výběr. První byl mečoun, druhý byl deštníkář a třetí bude nevím co. Jo, počká, to jsem si asi vybral teďka, tu třetí možná. Mě je moc neodlišili. Takže třetí kolo, to jsem někde na paneláku. Tady budu padat dolů a to bude po mně hned. Však se mi nelíbí. Nějak moc si dovoluje. No furt tam něco řeší s tímhle ptákem, kterým... Počkat, tohle je ten starý pták. To není ten zelený. Tohle je ta vrána. Tohle je nějaká lištice. Lišák a lištice. Vrána. Stará vrána. Tam v obchodu, co tam dělají. Pes? Taky není úplně nadšenej z toho, co se tam odehrává. Jo, takže vyberu si sekače, drápače, a nebo tohle. Já bych si vybral toho drápače, ale chci vidět i co dělá tohle, tak si musím vybrat tohle. Ježišmarja, to je tenhle pabl. No jo, teď je to jasný, teď jsou tam jenom tři. Je, tak to jsem si měl vybrat drápače. Aj, sakra, deštníkáře mám zase. No tak tenhle je úplně stejný jako kytarista, akorát že vypadá jinak. Střelil. Hodím tam deštník. Tak. Ten se tenhle ten divno lítací divnost. Ale to skrčování mi tady docela chybí. No, tady bude nekonečno. Aha, na tohle se skočit nedá. Jsem to. Žiju. Bonus. A doplníme energii.
A jdu pryč, tady nebudu. Dobrý, jo, tohle tu už znám a nedá se jít sem. Nedá. Já lezu furt nahoru, na tu věž a tam bude boss. Aha, doufám, že se to objeví znova. Cože? Se to neobjeví? Tak počkat, když vylezu pryč a přilezu, tak se tady objeví všechno. Dokonce i bonus. No, ale teďka jak... Počká, já mám lítací kočku, tak co tady blbnu. To byla která? Tohle je potápěč. Tohle by mohl být letec? No, to je letec. Což to jdem takhle. No, to je to, co dělal, proč? Jo, já jsem s ním běžel omylem. Ale nevadí. Můžu to zopakovat. Tak. Já bych si vzal zase toho sekače. Ale ne, tam je nějaký bubeník. Když půjdu tady spodem, to taky půjde. A můžu tam nechat, no. Jsem mlátil. Energie, to je sice hezký. Nechám tam bejt. Takže tady můžu. Jsem to sebral, nic se nestalo. Že tady budu muset letět. Letec. Tamhle nějaká jednosměrka, tam nevím, jestli chci úplně. Ne, to není jednosměrka, to je vchod. Tam nechci, tam mě to zabije. To bych musel celý přeletět. Jo, on ten help se automaticky nabíjí. Tam chci. Moc se mi tam nechce, ale jsem zvědavý, co tam bude. Wow! No, nevím, jestli jsem udělal nejlíp. Zpátky už asi nedostanu. Protože by tam byl nějaký teleport. Tohle bych mohl umlátit jednoduše, on snad nebude sekat a nechá se jenom zabít. Tak, někam to vede ještě. Zase rolnička, to už jsem se bral předtím a nic mi to nedalo. Jo, to je help, to mi doplní maximální help. No počkat, tohle je ale horší, tady propadnu dolů úplně někam na začátek, to už si nelajznu. Tohle tady bylo jenom... No počkat, to musím zase zpátky, to nechci, tak to si to radši lajznu. To nedopadne dobře. Uf, tak tak. Dobře, dobylo mi to znova. Letíme, letíme. Tohle už mi nevíde, vyšlo mi to úplně náhodou. Uf. Sakra, něco strašně rychlýho, ale hned to zheblo. Má nasazenou hlavu na krku. Ještě to jelo po břiše. Co je? Boss, jo? Nebo co? Někam došel, já jsem myslel, že tohle bude nějaký bonus a tam správně se mělo jít tam úplně jinam, víš? Takže tam, kam jsem nešel, tam jsem se okradl o ten bonus asi. A jsem se muselo. Kočka se mračí a lítají tam srdíčka, no tak nevím teda. No jo, prase boss. Jsem s ní vykřesal malý prasátka. No, vypadá to jednoduše. Jau! Zabít! Nesmí mě přejet. To je zlý. Sakra. Mlátit ve vzduchu. Já už jsem na pokraji smrti. Tak to asi nepřežiju. Jsem v tom čekal nějakou složitost. No, to není složitý, to je naopak úplně jednoduchý.
a už by to mohlo zebnout. Skočím majznu, vypadnou dvě prasata, který sejmu. Žije nějak dlouho. Se mi přestává zdát jako normální. Zabíjí ho to vůbec? Dostávám za to body, jo, dobrý. Radši jdu dál. No skoro tahle liška vypadá jako, že je hlavní boss. Se furt tam rozčiluje, že se mu to nedaří. Tohle je nějaký starý poradce. Vránovitej. Dostal přes držku od lišky. Že blbě radí asi. Stejně jako ten mladý vrána. A hele, už jsem tam, kde jsem chtěl být. Na kopci zeleným. Na tohle. Ženská nemá rakety v hlavě tentokrát. Vypadá bezpečnějíc. Ale něco tam taky má. Jsou uši králičí. A uprostřed nevím. A je, už je tady zase zeleňák. S ďábelskou hudbou. Sekerník se rozčiluje. Pes do toho něco kecá. Zatím nic nepředved, jenom se tam jako tak vochomejtá tenhle pes. Kočce se to logicky nelíbí, to chápu. Ale žádná bitka nebyla. Takže buď sekerník, deštníkář, anebo hrabač. Asi mu hrabačku. Sice nemá žádný dosah, ale líbilo se mi to. Hraba dopředu a oni do toho narazí. Je, co to bylo? Nějaký štros? Nebo co je zase tohleto? Jo, to je nějaký chlápek. A proč má... Co to má? Má ruce nebo co? Nevím, zabiju to a hotovo. Čemu je tady tohleto? To by mě teda zajímalo. Aby tady chodil ten chlápek. Nevím. Tam se chytím. Chytím. Zajímavý žebřík. Co to je? No to nechci. Nějaký vír. Skáče. A už se z toho nikdy nedostane. Takže musím seřezat takhle, jak to je. Skočil za obraz, no radši. Ježišmarja, malej četník. Ale tohle to bude práce pro velkou kočku. Co? Proto? Co bych to tady zdemoloval? Úplně všechno, nejdu tam třeba život. Až u toho a držet doprava. Jinak to nezničí. Věřím, jestli je to pravda. Ne, musím být až u toho a držet doprava. Když jsem u toho a nedržím doprava, tak to nezničí. Ježíš, tohle nemám rád. Rychle pryč. No, to jsem si moc nepomohl. Potřebuji něco, co střílí, to znamená tato. Zbraň. Co bych to hodil tady odsaď? No, dobrý. Uf, to byl trošku risk, ale asi bych spadl jenom dolů. Co to je? To vylíhlo ptáka. Bonus. Rolnička. Kytarista tady, jo. Nerad bych padal do vody.
To mohl klidně prolítnout. No. Ha, ani se pták nevylít. Nevylích. Ivana nemůže hrabat moc rychle za sebou, sakra. Zrovna do té mezery mezi tím hrabáním se trefil. Co to je? To je zač. Si měje hlavu a lítají mu z toho bubliny na mě, nebo co? No a pryč radši. Jsi taky zlá, vypadá si taková hodná. Tak jsi mrtvá. A životnost tu bývá rychle teda. A točák, tentokrát zelený. Ale na hrabáče nemáš. Tentokrát tě zabiju, neutečíš za obraz. Tady, to vypadá jako, že tady bude boss. To snad ne, ještě. Tak moc brzo. A, takže to máme. Přeškrtnutý srdce, jo, cože. Vyzkouším to hodit jen tak. Tam to se mi líbilo víc. Další točák a druhý. Au. Já nemám energii a teď zkouším házet v obranu. Tak. Zahebli bez toho. Jo, mě tady chtějí zabít. Začínám se bát. Boss? Asi. Co je zase tohle? Tak. No ale moc po zelených kopcích jsem teda nechodil. Tahle kočka je pořád naštvaná. Co je zase tohleto? Co to sakra je? Můžu zkoumat, co to je. Já bych měl trefovat spíš to, co nevím, co je. Au. No, to jsem to vymňouk teda. Hrabací kočka tady asi nebude dobrá. Deštníkář, nevím o tom, že házet, tady se to... Já si vemu tady toho svýho osvědčenýho. Ježíš, to musím rád znovu. To sebere život a ještě mi to donutí hrát znovu celý level. A hlavně to je můj poslední život. Takže já skončím a tím jsem skončil, to se mi nelíbí. Co to mám za speciálku? No tohle je ten mydlič hlavy. No hele, já můžu zpátky? Tam něco bude. A tam je tady to změna power-upu. Takže mám ten první. A životnost. A tady. Proč je tohle poslední, ta pošinka? No, nevím, čemu tam je. Ajajajajaj. Ježíš, ono to tam ještě hořelo. No, vlastně přijde nová. Točák. Zalezal obraz. No, tenhle se vlastně asi nebojí, ale já ho tam donutím. Srdce mi dejte. Budou dva točáci. Já jsem myslel, že bude skákat. On klidně neskákal. Jak to, že jsem ho neodpink? Tady uvraždějí úplně normální nepřátelé. Jsem ho trefil, ale neodsunul jsem. A sakra, teďka tohle to počkat, jak na to? To se mám trefit do té mezírky vždycky, jo. Asi jo. Ale ještě zároveň i do něj. Potrefu na dálku. No, už mi to došlo. Teď musím ručně. Abych mohl nějakou jinou využít speciální schopnost a nějak na to jít jinak, ale to asi ne. Ahoj.
asi umřu. Ty, jak to mám asi stihnout, vyměřit a ještě oseknout. No nějak to musím udělat, no. Vyměřit a stihnout to oseknout. To vlastně není tak těžký. Au, sakra, poslední srdíčko. Kdybych měl plný help, tak bych to do něj mohl nasolit víc. Ale stejně po něm. Tak zase tohleta s tím hřebenem ve vlasech, nebo co to vypadá jako nějaký hrad ve vlasech spíš. Vypadá, že je spokojená. A kočka už... Nevypadá, že je úplně spokojená. Taky vůbec ne. Někam spolu jdou. Růžová a modrá kočka. Kolo 5, 6, 7. 5 je tady v lese, 6 je ve vodě, a sakra. 7 je pod panelákem. Tak si dáme les. Já mám 0 životů. Potřeba nějak vydělat někde. Asi nepůjde. Spadnu do nějaký díry a je konec. Ale vrána má ráda lišku, nebo co? Už na sebe neřvou, něco dělají. Něco dojednávají. Dejte si podržce, ať se tam všichni pomlátíte a tam jenom přijdu, dorazím vás a hotovo. No, asi ten letadle naštvaná. Takový animák. Vemu asi zase tady tu naštvanou. Jo, je takový hezký pozadí. Ještě mraky tam jedou. Až mě z toho zabili. Z obou stran to tady přepadají. Jít dolů. Dokonce musím, jak tak na to koukám. Takže jdu dolů. Zkusím si, co to je za speciálku. Jo, to je tenhle rozprsk. To je za červíka. To už nevypadá normální. Tamhle je životnost. Tamhle je životnost, tak bych se k tomu měl dostat asi. Kdybych to jako nějak jako rozstřelil. No, to nevím, možná z jiné strany někde. Jo, počkat, já tam dokonce budu muset. A sakra. Počkat. Tohle je mečou. Co je tohle? Aha, to je nějaký zbíječák. Ten příšerák, když to viděl, tak radši zdrhnul. To
tohle musím vzít na tohleto tlusťocha. A pokračuju zase se sekáčem. Sakra, ono to sem vede, já myslel, že ne. Když tady je chodba dolů, tady je chodba do všech stran. Počkat. To se podívám nejdřív dolů. Já si to myslel, že to nikam nepovede. No to je zase tohleto. Se tady doplním. Tak to jemu třeba doleva. Myslím, že tam to nepovede správná cesta. Tohle. Já nevím, jestli si měl vzít tu lítací kočku. To ještě přeskočím, ne? Tohle už se bojím. Ježiš, ono to vede ještě dál, tam nejdu. Tam nejdu, já jdu radši sem. Uf. Sekerníka honem přepnu. Teď nebude nic sázet, ale když tenhle tady. Tak teď už vůbec nevím, kam mám jít. To bylo těsný. Ježišmarja, tak tady na to potřebuju letce. Rozhodně. Letec došel, respektive energie. Můžu vzít sekerníka, ale mně přijde, že jdu zpátky. Nejdu nahoru zpátky. Už ním všechno. Jsem měl jít doprava. Až skej, ve vzduchu jsem se sejmul. No zase 10 chodeb. Sakra, kam mám jít. Podívám se nejdřív nahoru, to je blíž. Aha. To mi chcete říct, že jsem došel zpátky. To snad ne. Jsem došel zprava jsem došel. Jsem šel doleva. A přišel jsem z druhé strany. Takže jsem měl někam uhnout. Bludiště a sakra. No počkat, takže já půjdu tudy. To bude třeba jednodušší. Tady zkusím třeba nahoru, abych šel jinám. Zhebni. Prčic, tam asi nedošáhnu. Ten parchant. Dobře, chtěl jsem tě nechat žít. Tak. A myč hlavy. Tuhej, ten zajímavý nepřítel. A sakra, jsem někam došel. Ale jsem rád, že jsem někam došel. Ryba. Protože tohle bludiště teda bych zase vylez tam, kde jsem byl. Hele, už je zase naštvaný ten lišák. Co ta ryba tam do toho kecala? Teď bude asi boss. Ježišmarja, lišák. Wow. Chtěl skrčit, to nejde. Hezky jsem dal speciálku. Nevím, jestli mu to něco... se omylem rozeběh. Už to nehodím. Jau, ty parchanty. Sakra. To není dobrý. Uf. Co ještě žije? Ještě tam mává. Je po něm.
To jsem měl na mále. Jsem mu vyprášel kožich, až odlít, může se vztekat jak chce. Já bych nutně potřeboval život. No, v grafice jsou krásné koupečky a tam vůbec nejsem, i když tady to bylo pěkný. No. Ze začátku, jak tam byly ty lesy. No, kočka není naštvaná poprvý snad. Do vody já asi nechci, do prčíc. Ale budu muset. 6, 7 maximálně, tak jdeme do 6, no. Jestli tady budu muset plavat s tou kočkou. To je na čas. Na ten help. To bude blbý, ale tohle nevypadá, že by bylo pod vodou. Pod vodou to nějaký jeřáb. Nějaký dělo. To je dělo. Tohle je zase co? Jsou nějaký psovopice. Vypadá to jako pes. To vystřelilo kočku. Já jsem šel do vody, to vystřelilo do té pagody tam. Tak to by to nestačilo, ty lišáku. Už zase tady kuje pikle. S tou vránou. Já jsem myslel, že jsem jí seřezal, že jí to stačilo. Ale že se naštvával. Na mě, no jo. Já chci normální level, já nechci bose hnedka. Uklidněte se. Potřebuji najít nějaký životy. A jak tak zjišťuju, tak když už jsem tak daleko, tak asi žádný nenajdu, no. Ale vrána je z toho vykulená. Nečekala asi takový vývoj situace. Zase vemu tady sekerníka. Co to bylo za nepřítele? Běží celou dobu a přede mnou uskočí pryč z obrazu. Ten 0-0 životů, to se mi nelíbí. Takový běžet, že ani nezjistím, co to je zač. Bubeník. Chci utíct bubeníkovi a najede do mě běžec. Nepropadnu tady tou dírou, radši to přeskočím. Co to? Tam jel po břiše, nebo co to tam vyváděl? Teď jsem to trošku sledoval, ale stejně nevím, co to bylo. To zkusím zabít takhle, to taky občas použiju. I když na toho bose se mi to asi hodil. No jasně, tenhle respawn by měli mít trošku vymakanej. Že tady draze zabiju nepřítel. Ale funguje to i na ně, no. Když zalezou za obraz, tak je po nich. Péráci. Chtěl spáchat sebevraždu, tak jsem ho radši zabil předem, aby už nemusel nic spáchat. Plachta, jo. To měl šetřit na bose asi, ale tady někde ještě seberu. No, už nemám, sakra. To hodím na hlavu. Tak, vyřešeno, já chci na tu plachtu. Taky no, se tady projít. Je! Já jsem si chtěl jenom tak projít na vycházku. Dobře, tak radši jdu dál. Ten rychlej běh, ten mě děsí, když to udělám omylem. Počkat, nedá se jít sem dál. Nedá. Mi přijížděli hlavu, jsem se lék, než jsem se našel. Roboti spadnou dolů. Nespadnou. No dobrý, no tak tady nemůžu vylít, tak počkej, musím teď. Jo.
tohle chci. Potřebuji letce. Dobrý. Pojď a bojuj. Nějaká plavkyně. Na místě nepřijdete. Bonus. No, nechci. Chci životy. Čekat, tam asi skákat nemám. Tady bych měl jít. Ubenista. Můžu sestřelit ty projektily. Jsi to tady s nějakým mimino v tanku. Radši spadlo dolů. Čekat, nechci, aby se to tady všechno objevilo znova, takže radši jdu za miminem. Plavkyně. Ne, jsem zjistil, že to už tam nestihnu podběhnout, no tak. Tak mě to stejně sejmulo. Ani vrátit se už nedalo. Sakra, ten boj mi nějak nejde, 3 srdíčka, to je blbý na bose. Teď mám jít do vody, jo. Asi radši vemu vodní kočku. To je letecká kočka. Tohle je vodní. Musím rychle. Ubíhá mi čas. Neboli help. Jsem přesně nechtěl, abych se tady takhle potápěl. Co když mi to pak dojde, tak umřu. A ještě takhle jdu. Kdyby mi to neubývalo. Že ne, jenom když plavu. Hele, životnost. To se mi líbí, ale když dochází vzduch, tak budu muset chodit pěšky. Tohle si vemu. Hele, jo, aha, to doplňuje help. Tady bude boss. No, kočka už je asi naštvaná, už je ve svým živu. Já jsem pod vodou, co tady chce ptáků. Ježišmarja, četník. To asi budu na suchu, doufám teda, já nechci bojovat ve vodě. Počkat. Počkat, když já si to změním, tu kočku, neumřu. Já určitě umřu. Co se mnou stane pod vodou? To asi blbost, jo. To bych neměl dělat. Speciálku. Prosím tě, umři. Ne, on neumřel. To umřu já. Mám málo. Čekat, tady se možná bezpečí. Kraj, on tam nejezdí až na kraj. Dobrý. Uf. Rychle pryč. Zase kujou pikle. Zelený pták. Ani nemá emoce okolo sebe. Kočka naštvaná samozřejmě. To je normálka. Jenom 7 můžu vybrat. Tam jdeme. To je zase ta vrána. Jako má to uši, ale vypadá to jak nějaký Chip a Dale, tohleto.
zbytá kočka, nebo co? Co to má s okem? Taký monokl. To už je spravená. Doufám, že na konci hry se tato kočka už konečně uklidní, už bude v pohodě. No zatím to vypadá čím dál hůř. Už je na úrovni té lišky. Šmarja, co za chvíli exploduje, ne? Tohle už je zase někdo jiný. Takže já si vemu zase jí. Je trubač. Ty králíci v pozadí. Ježišmarja. Cože? Co to sakra je? Co to na mě zkoušejí za novoty tohleto? Hranatý jabka. Uf. Jsou dveře jak... Au, já jsem ho nemohl trefit a on mě, jo. Jsou dveře jak v Superfrogovi, v Šaškově. Na mize. To můžu i zpátky, ale ne. Počkej, tady nějaká chodící podlaha. A tady je něco. Aha, tajná chodba. Tady musí bonus. Tohle je tady ty pomeranče jen tak. Asi jo. Takže teď musím přes tohle. Toto mě asi nezabije, jenom mě to poveze. Ježiši, tenhle ten toho nemám rád. On jde ještě dolů, tak já jdu pryč. Co tam natáh ten běžec. Tohle taky nemám rád, protože on si vždycky jednou skočí jinak a nedá se s tím počítat. Jsou nějaký otazníky. No, to je normální to pošinka asi. Jo. Tady jsou zase tři cesty. Já půjdu tou nejdál, co je. Jau, střílí skrze. To je srdce. Tak tudy ne. Dobře. Počkat. Já musím to první. Jo, tady žádná první není. Takže jsem byl studi. Moment, já to nechápu. Tyhle dvě. Já vlezu nahoru a můžu doprava? Co to je za nesmysl? Jsem. Aha, tak to je asi nějaký náhodný, nebo co? Když vylezu tou poslední, tak vylezu tady vprostřed. Aha, jenže já se odsaď nedostanu. Já musím sem. Musím semhle a tou prostřední musím. Nahoru. Jo, dobrý. Chci ještě vypořádat tady s tím. Hotovo. Točák. Počkej, on se tam objeví znova. Tak ho nechám za obraz zapadnout. Tohle je ten bleskovec, další bleskovec. Tady bych měl asi zapnout lítání. A ještě na žebříku se přepnu. Jsou dveře a nahoře je přepínač. Myč hlavy. Já půjdu radši do dveří. Co to? Tady to stichlo všechno. To má znamenat. Já nechci házet speciálku. Co to měl být? Tichá věc. To je to samý? Jo, počkej, ono mi to hodí na stejnou. Tady mi to taky hodí na stejnou místnost. Všechny dveře vedou sem.
kam nejdu. Jo, tohle už vede jinam. Ale ještě to šlo dál. Tohle. Až starý známý z prvního levelu. Explodovací nepřítel, četník, nebo co to bylo. Ajajajaj, boss. Trochu se bojím. To je zase nějaký pták fousatej. Maximálně naštvaný, když jsou tam tyhle vohně. To si mi zdá, že je to jako maximum. Tohle je zase nějaká zakuklená kočka. Nějaký mimino na nohou. Ajajajajajajaj. Mimino na nohou jde po mně. To je boss. Dobře. Budeš se na stejném místě. To nebylo chytrý. Já se toho zbytečně bojím vždycky, když ona to vlastně nic nedělá. Vždycky se mi mají znovu. A už to neto. Nehodím. Běž se tady tak. Ale trefil jsem ji dvakrát. No ale jaký trefím teďka? Tady asi jen tak netrefím. Chci se tady objevit. Jednou jí mají znovu zdrhám. To bylo taky dobrý. Tuha, zrovna mě to začalo bavit. Člověk na to přijde, jak se to má udělat a najednou... No, minulé a předminulé to jsem byl rád, že umřel ten boss teda. Zase tohleto. No, pták za sebe pošle mi minu. A už zase machruje. To je nějaká Baba Yaga. V kýbli. Ptačí Baba Yaga. Kam zdrhá, tak si to pojď vyřídit, ne? Machruje. Ježíš, pes jde na scénu, z vody se vynořil, nebo co? Kočka klasicky naštvaná, na psa. Já už nechci do vody, mě to jednou stačilo. Dáme si tuhle. Četníci. Tak si bouchni, no. Já potřebuji nutně život, mně se pak něco nepovede a to bude katastrofa. Nevím, jestli se tam dá připojovat. Útok břichem. Po břiše jede. Neblbni. Tak. Aha, tady potřebuji zbíječkáře. Já vůbec nepřepínám. Ty kočky. Čekat, já tady mám teda sekerníka, rytce, plavače, letce, aha, a bourače zdí, nebo šutrů teda, takže už znám všechny speciální schopnosti. To by děsilo. Musím reagovat rychle, ten bouchne radši. Myč. To myče sejmu teďka, poprvé jsem ho sejmul. Co bych to tady projel? To asi neprojedu, co? Skrz tu zeď. No, to není projížděcí. To bych musel se dostat nahoru a vrátit. Tím si akorát přepnu power. Tohle je takový nepříjemný nepřítelek.
Dvakrát skočí normálně, člověk si to vyměří a pak skočí vysoko a už je to zase všechno v háji. Turbo ptáci. Mě nesejmule. Ale teď bych se tam mohl dostat. Ale tady dolů to vede asi tam, kam mám jít. Asi nechci přepínat speciálku, nebo chci. Ale radši jo. Ale pak nebyla životnost tady nahoře, ale teď tady už nic není. Když mu bude foukat skrz to, no jasně. No, já tam nevyletím, já musel spadnout dolů, anebo si vzít tady letce. Tak. A rychle pryč. Měl chvíli čekat, než mě zabije. Doplněno, v pohodě. No jo. Ale co teď? Já nemůžu dolů. S tím jsem nepočítal. Tak já musím opravdu tam spadnout, jo. To asi nedopadne dobře. To takový trošku divný. Ale... dobře. Takže vzal jsem si krtka. Provrtal trošku zdi, kterou jsem jednou provrtal. Projdu si to teda znova. Naštěstí je to extra krátký. Myče tam nechám. Ale mohl bych si... ne, to srdce si brát už nebudu. No, mě přejede bubeník, no. Tohle bych mohl vylítnout, ale... asi tam vylítnu. Tak mám maximální power. Nebo třetí, no, nevím, jestli to max. Asi jo. No, jsem přesně čekal. No a teď můžu zase do dvou směrů. Tamhle můžu, tam je podle mě správná cesta. Já můžu i dolů, takže se podívám dolů. Koupit zraky. Asi nechci ani na jednu stranu. Ale dole je ještě víc cest, takže to já radši půjdu sem. Tohle dodává help, to si tady nechám, aby se to tady asi objevilo stejně znova. Teďka budu potřebovat letce. Kula. Nemu si sekerníka. No, mě tady všichni zabijou ještě před bossem, to je právě to nejhorší. A sem bych se asi dostal i tam tudy. Teď to klouže, ale klouže to jenom na jednu stranu. Že sem bych se nedostal, protože... nebo tady fouká, nebo co se to tady děje? No a jsem tady, no. Takže jsem tam vůbec nemusel doprčit. Co to je? Já myslel, že je to na sebrání. Já potřebuji životnost. Zase budu se vrátit nahoru pro to srdce. Nechce. Ale budu muset asi. Ne, to je ale blbost. Jenže sakra, nemůžu riskovat, jenže já to riskuju, i když se budu vracet. Prčic. No tak teď už úplně. Nevím, jestli to půjde, jestli to tam bude. No to tady není. Já potřebuji tady to srdce, co tady bylo. Tak. Já tady zhebnu. Ono tady je. Uf. No ale mám půlku stejně. Myslím se, že tady z toho levelu se už nedostanu. Vidím to
ledě. Nějak opatrně. Jak to, že on zatáčí ve vzduchu? Má zatáčet jenom, když se odrazí. A tak to je konečná. To je blbé. Srdíčko a půl, na to nemůžu nic udělat, ani kdybych se dostal tam, kam mám, tak bosse nemůžu v životě zabít. No, ještě ještě ani nezabiju. Tak já musím znova nahoru. Už mám 3 srdíčka. Počkat, co když si vemu? Počkat, když to zase takhle spadnu, projdu znova, bude tam znova to srdce. To je moje jediná naděje. Tady bude ten zeleňák. Tady zase zabije 100krát. Musná. No, tenhle ten břišák. Ne, tohle ne. Tohle, já tady ještě chcípnu úplně, no. Tak já jsem si chtěl tady doplnit a místo toho tady ještě chcípnu. Okamžik pravdy. Tady nemůžu jim utíkat. Srdce tam je. Takže tady budu chodit 1000krát dokola, dokud se mi to konečně nepovede. Tentokrát si vemu tady bourače. Budu připravený. Nebudu tam vůbec bojovat s tím zeleným hňupem. Hnedka budu vrtat. Jsem vrtal skoro úplně až... Jsem se lek jak brzo. Že ono to nakonec půjde, ne? Můj ďábelský plán. Pak tam někde spadnu do díry a bude hned konec. Aha. Ježíš. Nerozjíždět. No a mám skoro plnou životnost. Takhle se to dělá. Se. No a teďka bez ztráty se dostat dolů. To bylo ideální, protože už po třetí nechci jít tady tou cestou. Zatím se daří. Dobře. Uf, to jsem ani nevěděl, jak se mi to mohlo povíct tohleto. Jestli chci jít dolů. No, úplně nevím. Asi dolů nejdu. No, počkat, tam je to ještě horší. Takže to jdu dolů radši, jo. Jsem vlastně přišel potom tudy, že jo. Že já půjdu ještě níž. No, dolů tady zabije. Nevadí, chybí mi jenom jedno srdíčko. Tohle tady nechám. Když se neumí chovat jako normální nepřítel. To, co to je za blba? Je srdíčko, hurá. Takže voda. Ta pěč je tohle. Když tady je myč. Dobře. Měním se na sekerníka. Ježišmarja, to tam musím rychle. Tak. To tam nechám. No, to byl chmat. To je opravdu ninja kočka teďka. Jste normální nebo co? Jste budete objevovat 1000krát? Ten tady má prostě spawn, tak se tady bude objevovat 1000krát, no. Tohle chci. Ježišmarja, boss. To je tak. Poznám ho podle toho zobáku. Jsou 4 ptáci. Tamhle ten má nějaký rotačáky. Vlevo dole.
A nejsem připravený na bose teďka. Na ptačího ještě ke všemu. On se spojí, ježišmarja, nějaký terminátor pták. Nechte mě. Trošku takhle pokuchám. Tím jsem skončil s kucháním. No. No tady bych ho mohl možná zaseknout na konci. Když přiletí, tak ho takhle seknu. Už mám... No jo. Jsem na pokraji smrti. Pojeď. Nějaký moje poslední šance tohleto. Bych tady měl něco vymýšlet. Myslím, doufám, že ho trefu, já myslím, že jo. Já mu zároveň trefím tu jednu kouli. Ale zazvoní. Tak pojď. Jste čtyři v sobě, doufám, že nebude se nějak rozkládat ještě. Třeba jinou kočku. Třeba toho bouchače, jak by to bylo se možná rychlejší, že on má silnější mlácení. Ale tenhle ten má... Rozhodně to měnit nebudu teda. Tenhle ten má větší osah. Aspoň to tak vypadá. No, jakože by to byl nějaký extra dosah. Už tady zase zkouším nějaký blbosti, doprčit nic neskoušet, furt to opakovat dokola. Jo, je po něm. Kdybych neměl nula životu, tak se tolik nebojím. A ještě málo životnosti. Tak už jsem seřezal ptáka. I toho lišáka. Pořád tady jsou a pořád něco vymýšlí. Vypadá to, že se nerozčiluje zatím. Ježišmarja, co se to děje? Ptáky, další jsem vyděsil z lesa. Stromy se propadají do země. To je takový příběh. Takový animák z toho úplně. Co to sakra je? Nějaká ryba s kulometama nebo co a s pagodou na hlavě. Ježíši, já měl pravdu. Opravdu toto je? Počkej, utíkají, trefila jedna z kulka. Moudrej pták, stejně něco vymýšlí. No, velryba, raketomety a pagoda. To asi na to je krátká i ninja kočka. Oh, zabodnutý meč do země. To chci. Až měl další dosah. S tou sekernicí. Tohle z toho asi vylezlo. Ne, nevylezlo ještě. Ještě to letí do tý, do toho našeho městečka, do té mapy. Ono to chce naše městečko rozstřílet. A kočko dělo. A v tom dělu bydlí ten pes, jo, nebo co? Proto vystřelil tu kočku, že ji tam nechtěl. Vem si to. Co to je za muziku?
Teď se strhlo takový drama, nejenom taková muzika. Něco se děje. Něco tam povstalo. Zase nějaký turboptáci, co to je? No a meče v tahu. Kočka zmutuje do robota. Teďka z toho bude střílečka, ne? Letadlovka. No tam ty kočky byly lepší, teda. Hezčí. Tohle je nějaký Transformers. Si tam vysadili ty kočky, nebo co? Já si vemu zase klasicky svojí. Víš? Elektrika to mě už kvaří. No, to asi nešlo přeskočit. Jsem měl asi přeletět spíš, já jsem na to myslel, ale... Uvnitř. Ono mě to asi vysadilo na tu velrybu, ne? Já jsem se dostal dovnitř. No, tohle je přesně ta poloha, kdy mě to přejde, ale já to neseknu. Jsem měl vyskočit. Nechci jít tam dál. No, to je blbý. Musím letět. Já, to bylo těsný. Byla blesková reakce, jak jsem nakopnul vrtuly. Jsem padal na bodáky. Ne. Ježíš, já už jsem zase venku. No jo, známý nepřítel chodící, zabijácká koule dokola, kolem plošinky. No a tady se bojím, že když spadnu dolů, tak je úplně po mně. Jsem asi lítací kočku, ale tady mi nevystačí lítání. Tady už lítání nepotřebuju, bych řekl. Už zvládnu přeskákat. A hlavně nemůžu spadnout do nikam. Tohle to mi doplní help. Ale to bych musel znova jít tudy potom zpátky. Když zase tenhle ten zastřelím radši. Tady je málo místa. Help se mi doplní sám. No. Takže tady vyloženě musím lítat. Ježíš, já myslel, že to neproletí zase. Tak, mrtvej. Životnost ještě dobrá. Se tady zase rady někde. Jsem mu radši lítavou kočku. Musím skočit, odrazit se, skočit na druhou stranu. Teď měl radši počkat. Ono se mi to teďka nedobíjí, jo. Počkat, musím mít třeba jinou kočku. Jo, teď se to dobí. Já radši počkám, až se to dobíde. Že nevím, co by se stalo, kdybych spadl do té kyseliny. Možná bych se úplně nezabil, ale zabíjelo by mě to jako bodáky. Abych se ho nemohl vyskočit. Takže by mě to tam uvraždilo, že bych neměl lítání. Takže já si to nechám doběhnout. Potom přeskočím tamhle na tu rolničku. To mi doplní help, který si teď doplňuji. Takže tam už můžu jít. Ale ono se tam může něco vyrojit, takže... No to je jedno vlastně. Já jsem si nezměnil kočku. No, sakra. A tady bude ještě někde srdíčko. No, co s tím bude? Já to zkusím přeskočit. A je tady hned? Super. Takže
Zase nemusím lítat, tohle mi přejede hlavu, ale... Ježišmarja, tady už zase lítat musím. Mně se zdá, že tahle kočka možná skáče nějak vejš ještě, než normálně. Rychle změnit zpátky na sekernici. Ježiš, tohle nemám rád. Tak ho zabiju. Doplním si speciálky. Ten, co bude tady nahoře zase. Jo, dobrý. A myslel, že je to ten skákavec. Toto, tenhle jsem myslel, že to je. Sakra, on je tady taky. Ještě se vracím, no, takže se tady objeví znova. Rychle pryč. Pryč odsaď. A je tady boss. Co to bude teď? Usatej pták. Ten asi se mnou bojovat nebude. Co to je? Ta lička nedá pokoj. Doufám, že se mi to povede a havaruje celá ta loď. Je vyděšená nějaká. Jsem byl radši, když byla naštvaná teda. Co to je? Nějaký sombrérista? Naváděcí. Naváděcí ty. No ty. To není dobrý. Já potřebuji místo na zabití těch not. No, teď jsem chtěl házet ty speciálky, házel jsem je úplně jinám kvůli tomu. No, málo asi umřu. Půl srdíčka, to není dobrý. Uf, ty mi dávají zabrat. Ten sombrérista, ten nebyl dobrý. Naváděcí noty, které nikdy nezmizejí. Ještě všechny speciálky, nebo většinu jsem vystřelil vedle. Pták už je naštvaný. To už je třetí pták, nejdřív tam byl ten zelený, potom tam byl ten starý, stará vrána, a teď je tam tohle, to je nějaký šaman. Pokračuju asi tou velrybou. No, tak tohle jen tak nekuchnu. Co je? Já jsem si zase rozeběh omylem. Nevadí. Já si musím počkat, až on dojede doleva, běl doprava, já jsem tam mohl nějak vetřít. Už je moc nadspáno lidma, nebo co, jak to nazvat. A je. Sakra. Já tady to budu muset asi proletět. A nahoru bych možná mohl jít. Čekat, já si mu tady bouchače. Tady rozbouchne. Potom si mu lítače. Ne, tak to nejde. Ale snaha byla. Ten nesnáším. Asymetrický útok.
nejhorší věc. No já jsem se zase rozeběh, to nechci dělat. Jde dolů? Jde. Já ho nejdřív zabiju a pak použiju rytí. No to vede ještě někam dál, takže počkat. No to jsem měl nejdřív asi se podívat nahoru, teď to bude asi zazděný, když se tam budu chtít vrátit. Někam to vede? Aha, se no. No tak teďka to bude zazděný. Na druhou stranu zase budu mít power up na max, na trojce. No to je dobrý, no. A tady to mám jako přeletět, jo. Jenom. To se mi úplně nezdá jako dobrý nápad. Rychle pryč. Nevím, co to je. Asi to bude chtít takhle rozbít. To nebude chtít rozbít. Co s tím? Aha, a potom můžu skákat. To je nějaký želé. Aha. Bonus! Samozřejmě minul, jako vždy. To znamená, že tady bude asi boss. Jak to, že teď se tam ubilo srdce, minule tam nebylo, jestli to bylo to, co si myslím. Já bych potřeboval, ale se tam vracet nebudu. Dejte mi srdce někde sakra. Dvě z pěti, to není moc. Ještě mě tady zabíjejí, no, takže už nejde, ale... Co jsem dostal, co jsem nechtěl. Jde na půl srdce, to je blbý. Ježíš, voda ještě ke všemu. Vodníka si vemu. Čekám, možná bych mohl dolů. Jestli to bylo úplně nejchytřejší. Jsem tam, kde jsem byl, ne? To nejsem pod vodou teďka. To víš, že ne? Můžu nahoru. Nemůžu, já to musím jít znova. Utíkej, kočko, utíkej. No, akorát jsem tady přizabitej, no. Vidím to bledě. Tentokrát už doopravdy, protože bych se musel vracet až ani nevím kam. Tam vzít srdce. Což bych udělal, kdybych věděl kudy. Jenže on je tom, to je mazlý. Super. Půl srdíčka, takže jednou někdo klepne je po mně. Nevím ani, jak jsem přežil tohle. Uf. Každopádně u bose nepřežiju, jo, to... Ale počkat, před bosem by mi to mělo dát ještě... No, tak tohle bylo přesně, jsem si myslel. Ale můžu se připojit. A škoda. Škoda, že jsem umřel. To je škoda, sakra. Kde se stala chyba? Těch kytaristů jsem ztratil hodně, no to jo. No teďka zabiju kytaristu ručně. Jo, a pak jsem párkrát naběh do nepřítele, aniž bych chtěl. Že mi to hodilo běhání. To byla druhá chyba. Jo, tady byl tenhle přepad. No, srdíčko v háji. Udělal asi jinak, no tak teď už ne. Vypadni. Si vemu tuhle tu kočku. No tak to vemu tudy. Tak. Si vemu zase lítací.
nedají pokoj. Nedají. Nechci už, nebo já si vemu lítáka, si nechám. Se taky trošku umějí bránit. Tak. Tady to teda vyreju. Čekat tady nahoře. Jo, to bylo ono. A teď tady srdce je? A předtím tam srdce nebylo. Jsem z toho blázen. Takže tohle tady vyreju. Ne, neběhat. Lítat. Tak, teďka stejně už lítání skoro nemám, takže tady to musím proskákat, což je v pohodě. Bude lehce. Zabiju a dají všichni pokoj. No a mám plnou životnost. A předtím, když o všechno šlo, tak jsem tady byl na pokraji smrti. A znova je tam ta životnost. Tak jsem dělal, jak vyřeším tohle. No, to, tady už, to už je lepší. To je plavací kočka. To není plavací. Tady mě zabije takováhle mrcha obyčejná. Tohle by mě stejně dorazilo. Proč to? Kam to hází? Mě to dorazí možná i teď. No. Tak na to koukám. Padat nebudu, když je tady žebří. To bude z nějakého důvodu. No, nevím, já bych radši spadl tady v prostředku možná. Když tady spadnu. No, ale já jsem chtěl sejmout. Já umřu. Do prčic. Nějak stěžklo. Tak moment. Na to se musí vzít těžší kalibr. Běhat furt tady s tou kočkou. Uvidíme, jaký je v tom velký rozdíl. A teďka už si nebudu dávat pozor, že jo, takže mě tady bude vraždit všechno hned na začátku. No zase se mi to rozeběhlo. A ne, nikde se mi to nerozebíhalo. A tady vždycky. Se. Počkat, je to letec. Je to letec. To nečekali. Tak. Tady si doplním. Skoro plná životnost. Teď bych očekával, že když tam vlezu takhle znova, že tam bude znova a ona tam nebude. Bude? No. Dobře. Jdeme raid. Pak si dám znova lítáka. Čekal takovouhle akci. A já nemám lítání. Takže si vemu jinýho, aby mi to dobejvalo. Během toho, co se tady budu snažit. No tak se tady o něco snažím.
když se nesnažím, tak mi to jde líp. Tak. A teď musím hlavně opatrně. Tady dělám vždycky nějaký blbosti. No teď, když se mi objeví za zádama, tak co mám dělat, já nevím. Tentokrát jsem si nenechal před hlavu. Nevím, co měl být, ne? Tohle jsem úplně nemyslel, co je. Co to nějak seklo na chvíli. Uf. Zase se mi to rozeběhlo, aniž bych chtěl. Teďka jsem chtěl se rozeběhnout, protože jsem chtěl utíct. Spadnu, hned sem. Chcípni ty brouku točivej, nebo co seš zač? No, na bodáky si klidně skočí a nic. A zase už mám zase jenom jedno srdíčko. Životnost. Proč jsem ho nezabil? Moment. To srdce se tam objeví znova. To musím čeknout. Objeví. Tak se tady nabůstím. Ono to by stačilo snad. Zaručený. Jo, mám plno, skoro. Mám zaručení, když tam vlezu, že budu mít plno. Musím logicky vyletět nahoru, musí plnej help. Tohle je horší sakra, co mi to tady dávají do hry. To musím rychle to rozbít. Uf, zvládl jsem to. Teď bude boss. Co ten pták zase tady vymýšlí? Vždyť pokoj, už bych měl být někde vevnitř, ne? Odpálit to, havarovalo by to. A hotovo. Ten zelený pták a ten... Ta vrána už přestali pracovat, nebo co? Vidíme dvě speciálky, no a tím jsem skončil. Se trošku bojím. Prčic. Když bude tady blízko, tak mu skočím do huby. Tak, ještě možná jednou, tak. Ale když je vzadu, tak se bojím. Cože? Takhle rychle vystřelit. Co to může být? No, takhle by to šlo. A tuhej. No, ptáka to nepotěšilo. Je pořád ve ohni. A Baba Jaga. Pták a uvnitř další pták. Tě na bruslích, ježišparia, to je druhý boss hned. Co to je? Uá! Bohínky! Aha, já můžu chodit skrz něj. Jau, do ruky ne. To hází pod sebe.
Ale ono mu to nic nedělá. Musím asi do té držky. Jo, do držky jo, no, ale jak se tam trefit, sakra. To je hrozný. Nesmí ta ruka mě praštit. No, mě praští vždycky. Hele, ruku už nemá. Teď mu to tam budu solit do té televize. Vlastně není televize, ale okno. Nevadí, stejně mu to tam budu solit. A už má lepku. Už nemá druhou ruku. A mám jenom dvě srdíčka, to taky není nejlepší. Ale už je bezbraný. Skoro. Až na ty ohně. Když já se zabiju i o okno. Jsem úplně zapomněl, že můžu běhat, ale to já nechci. Můžu potřeba bojovat nahoru, no. Už mám poslední život, no. Tak to je po mně. Poslední životnost. Uf. Zhebnul. Nebude další ještě, ne. Už něco vylítlo z velryby. Baba Jaga vylítla. No, se ti něco dařilo, co, dětku? Ptačí dědek bere čápa. Očkáte, já myslel, že to havaruje. Takový práce. Kočka furt není spokojená. Protože pták zdrhnul, no. Krásný. Jedenáctý kolo. No tak tohle nemyslíte vážně. No, naváděcí bubliny. Watch keble. Tohle nevypadá do úplně nejlíp. Půlku životnosti na druhý obrazovce, nebo na kolikátý. Jsem si mohl vzít lítáka, ale chtěl jsem to vyřešit takhle. No, co ta bude dělat? Jsem už nedoleze nahoru. Počkej, musím vylíst a hned jí zabít. Kdyby se mi podařilo spadnout, jak jsem chtěl. A tohle nemám rád. Ne, to je ještě ten hodnější vlastně. A nemám rád toho druhýho. Petista. Ne, on jde dole. Bych potřeboval životnost. By se mi docela hodilo. Kdyby mi tenhle mydlič hlavy neházel věci na hlavu. Asi mě zabije. Tak jsem ho netrefil ani jedno. Poslední rána stačí do mě. No, tam tady bude. Nebude tady lítat. Nebude jde a bude konec. No, tamhle jenom power, to nechci, protože jedna rána je po mně. No, to tam vylítne prostě náhodný nepřítel, asi ve mně. By nebyla lepší tahle kočka třeba, sice pomalejší, ale má aspoň ten deštník delší. Ještě s tím třeba nemlátí i dozadu, jak se s tím rozmachuje. S tím nemáchá ani dopředu, nebo co? Čekat, co to je za volovinu tohleto. Si tady vemu lítáka. Když leď, ne? Takhle jsem to chtěl minule vyřešit.
Já nemám lítání už, no. Když jsem to chtěl vyřešit, tak už nemám lítání. Tenhle ten kýbl chodící, ten nočník tady, mě tady bude zabíjet, dokud mě nezabije. No tady jsem to udělal blbě, no, samozřejmě spat sem, kam jsem nechtěl, když jsem nechtěl, všechno špatně. No, poslední srdíčko zase. Obtížnost o 1000% nahoru najednou. No tak když si to mydlí nade mnou, tak co já mám dělat asi? No, tomuhle je úplně jedno, že do něj mlátím, ten se prostě točí dál, jakoby nic. Hrabací kočku si vám. No prosím, ani se mě nezranilo. Dokonce to zabije i tady toho. Ten deštníkář je divný. Nočník mě zranil. Další nočník. Já jsem si hned říkal, že hrabací kočka je dobrá. Dosah nula. Ale je dobrý. To tam můžu nechat klidně, lamáka, ať si tam blbne. Pojď sem a umři. Ty si už tu hlavu nemyj, prosím tě. Co mě tady kuchlo? Tady něco vylítlo, jo, úplně náhodně tady něco vylítlo a zabilo mě to. Dobrý, jo. To ne, já nechci zpátky. Tady vyletím. To bylo úplně těsně načasovaný. A chodící koule. Ježíš, tohodle nemám rád, no, to je on. Když půjdu dál, tak oni se tady budou objevovat další nepřátelé, kteří mě budou zabíjet. Boss? Že by už tak rychle? To samej boss? Maximálně naštvaná liška. Pták neuspěl, takže zase půjde starý pták. Co tam dělá? Že by šla liška na řadu. Starý pták. Tak co pak si vymyslel? Nálet. Jau. Dobře, takže s tebou nepůjde. Mám ti nějak zabije tam, když jsi nahoře? Bych řekl, že jo? Jsem čekal, až bude dělat nálet, že přitom ho seknu. A já ho mám zabijet nahoře. Jsem úplně nechtěl, já jsem chtěl jenom normálně sekat. Už co je zase tohle? Jau? To ne, to není dobrý. Nějaká losovačka tohleto. Asi v té mezeře bych měl skákat. No mě hnedka oddělá. Tak to nevím teda. Ježíš, já jsem si vzal zase tuhletu. Tuhle metařku. Furt lepší než deštníkář, ale... A jdu pryč. Asi nejdu, no.
Já přemýšlím, co s ním. Změnil taktiku, tam jenom visel a zabíjel mě. To bylo v pohodě. A teďka nemám hrabáče do počítač. Hrabáčem to bylo dobrý. Vraždějí k smrti. No, tohle je úplně... Jako to snad nejde ani přeskočit. Tentokrát jsem to neriskoval úplně napřesno. No, jenže mám půlku životnosti už. Asi nebylo nikde srdce. Nechci, aby se sem motali ty ostatní. Ale bude mě to zabíjet, no, když se nebudou motat. No, mě to bude zabíjet stejně, takže to je jedno. No, tady už je boss. Ještě tady nahoře, ale tady mají znovu. Můžu dvakrát. By stačilo jednou, už tam bylo asi dlouho. No, to už tam nestihnu vyběhnout. Mám ještě speciálky. To jsem vybral. No, vždycky, když ho trefím, tak on se přesune. Dělá tohleto. Nevím, jak to, že neútočil. Ale tady trefuju. Asi dobře teda. No, do mě stačí teďka jedna rána. Vidíš, já jsem skočil do něj, kde blikal, a on i když tam bliká, tak mě to stejně zabíjí. A zase jsem si vzal tady toho sekáče. Ale možná to není úplná blbost. Proč to zabíjí? Můžu jít normálně dál a vykašlat se na to. Kapu vyčerpaný. Nočníky. Já nesnáším nočníky. Půlka životnosti. Protože to hraju jako lama. Nikdy životnost nabrat nejde. Teď mě přejede pták. To je všechno naváděcí. Asi dostat. Blbě, ale jde to. No tady. Tam půjdu znovu, jak se to uvejí znova. Teď už se to tam neobjeví. Dobře. No a teď mám dvě srdíčka na celý bose. A to tam ještě nejsem. Co kdybych tohle nevylích? No tady nechám a hotovo. Nebudu se tam s ním párat. A je to, to je lepší. Tak dvakrát ho stínu seknout v pohodě. Poletí, nebo co? Protože neletěl. Co to mělo být? Proč to dělal, že to nedělal? Měl bych tady mít třeba lítací kočku. Třikrát dokonce. Co to bylo za zvuk? Aha, že mění taktiku.
abych měl běhat, tak používat to běhání. To je dobrý nápad taky. Mně se tady docela hodilo. Ne. Já se ještě vrátím, ten blbec jel tam úplně mimo. A už jsem na to přišel. Tak nevím, jestli si mám brát tu hrabací. Ta zase nedošáhne tady na toho bose. Já to zkusím. To se mi asi dařilo omylem předtím. Tohle to mám udělat jako jak. Co to je? No tak to mě rovnou zapte, už nemá smysl. To je prostě nějaká blbá škeble, nějakým blbý plošině, která nejde zabít normálně. Asi musím vzít sekací kočku, no. Když na ní budu házet hvězdice, tak akorát jí sestřelím ty bubliny. No, a je to úplně k ničemu. Mačník. Vesejmu. Musím to, už jsem se zpozdil, ale snad to ještě vyjde. Vyšlo. Můžu tady třeba nahoru vylítnout nějak? Někam se dostat? Se takhle obcházet. Vypadá, že ne. Tady mě vždycky zabije ten pták, pak mě tady zabije všechno. Musím zabít tady toho točáka, protože to se tady potravuje. No. Vylítne. Vylítni. No takhle, takováhle životnost, kdyby mi zůstala, tak by to možná bylo dobrý. Ale já už vím, jak tady na to. Protože tady na to se vykašlu. Proto je tady asi ta plošinka, abych to přeskočil a nebojoval s ním vůbec. A tady je taky. To už je tady na nic. Rozeběhnu se a teď budu používat i běhání. Nevracet se. I když to vypadá blbě. Toho mělo trefit. Tak teďka jsem si to napravil. Jo, teď bude dělat specialitu. Oprčic. To tady se rozjede, to není dobrý. Tak blikej, budu sekat, ne, takhle ne. Au, takhle taky ne. Jednou seknu a potom budu zdrhat. No, to bude možná ta taktika. Jednou se netrefím, no teďka zrovna nejezdil přes všechny čáry. Teď jezdí. Možná když ho trefím, tak jezdí přes všechny polička. Au, jsem nestihl ani dopadnout, to už mi prdnul. A je tuhej. Zelený pták, na kterýho jsem měl spadeno od začátku. A už to vybuchuje. A už to havaruje. Já to věděl. Dopadlo do našeho městečka. To by byla katastrofa. Co ten pes tam vymýšlí? Je nenápadnej. Doufám, že ještě nepůjde do akce. Co je zase tohle to?
To už musí být opice, ne, tohleto. No to zase vypadá jako pes. To jsou ty dva, jak tam už byly. Tenhle vypadá jako bulldog, ale to druhý vypadá jako opice. Tohle. S chlupem na hlavě. Kočky letějí zpátky. Na toho psa furt se nějak jako netvářej úplně nejlíp. A normální vzducholoď tentokrát. A on furt žije tenhle ten zelený pták. Naštvaná liška furt žije. A nebo to už jsou koneční titulky, jako kdo hrál kočku a kdo hrál ptáka. Že pod nima jsou nějaký jména. Kdo je daboval třeba, nebo něco takovýho. Letec. Tohle je s raketama na hlavě, to ženská. Plavec. Bulldog. Opice. Pes. Mě tam rozčiluje celou dobu to komando kočičí. Fousatej pták. Městečko vypadá v pohodě, takže jsem to asi nedopadlo, ta velryba. To si konec. To je konec. A už to dál nepokračuje, ani znova to nemůžu dát. Taková klasika. Takže já jsem to dohrál, ale bohužel jsem se musel připojovat. No, to je. Ale to je takové, když jsem se připojil ještě jednou, tak mě to mrzelo, ale potom už to chtělo větší trpělivost a postřeh a možná někde postupovat pomalu, pomalejš. A no, se smažilo mě to moc krát. No. Ten poslední level byl rozdělený asi na tři. No. No je to pěkně ovladatelný, takže s ovládáním vlastně nemám vůbec žádný problém. Myslím, že tam nebylo nic. Jo, mám k tomu dvě věci, ale to vlastně není. To tam není, takže to nejde jako kritizovat, že by to bylo blbě. Ale že nemůžu propadnout plošinkou dolů. Jakože se třeba skrčím a skočím. Ale na druhou stranu ono to tam nebylo vlastně potřeba a jednou to dokonce bylo na schvál využitý tak, abych tam nemohl propadnout. Abych mohl jít jenom nahoru pro to srdíčko, co jsem tam chodil furt dokola několikrát. Abych musel jít právě okolo, abych si to tam nemohl lehce vybrat. Takže vlastně nakonec to ani moc nevadilo. Nebylo to tolik potřeba. A druhá věc bylo, že jsem se nemohl skrčit. To mi vadilo trošku víc. Protože občas ten nějaký nepřítel na mě zaútočil, že on tam vždycky tak jako hledal tu moji úroveň, našel jí a zaútočil po mně, jel rovně. Ale v takový úrovni, že mě trefil do hlavy, ale já jsem ho tím seknutím netrefil. To bylo trošku horší, protože stačilo by se třeba skrčit a už by to bylo v pohodě. Ale zase na druhou stranu, když už vím, že to takhle je, že se nemůžu skrčovat, tak stačilo jenom povyskočit a seknout ho a zabít ho. Takže to je proti tomu obrana. Ale stejně jsem měl prostě občas cukání vždycky, jako se skrčit před něčím. Takže několikrát jsem to už automaticky zkoušel se skrčovat a nepomohlo mi to. A ty bosové, co tam jsou, tak to je, zase jsou takový, jako, dá se říct, jednoduchý, ale přesto mi dali zabrat. Zase se na ně potřebuje najít nějaká taktika, jak se zabíjejí. A pak už jsou většinou, nebo jako ten
Sombrerista, co tam házel ty naváděcí noty, ten byl teda zlej. Že se musel utíkat před těma naváděcíma notama. Takže to mě furt půdilo někam pryč. Ale jinak jako ostatní se mi zdály celkem lehký, když už člověk přišel na to, jak na ně. Což je v pohodě. To se mi líbí. A když bych to hrál už jako víckrát, tak asi by to bylo úplně v pohodě. Když už bych přesně věděl, jak na ně. Takže to by byl, nebyl žádný problém. Ale ani teď to nebyl nějaký extra velký problém. Takže super. A akorát myslím, že když mě zabili, tak jsem šel celý level znova. Ale to zase, to taky nevadilo. Protože ty levely byly docela krátký. Když jsem byl u toho bose, já teda nevím, jestli to bylo úplně od začátku, jestli mě to hodilo. Možná jo. Ale byly to krátký levely, takže když už jsem to šel... No, některý byly delší teda. Ale tam jsem zase u toho bose neumřel. Takže třeba u toho vodního, myslím. Takže tam nevím, kam by mě to vrátilo. A každopádně jsem tam, kde jsem umíral, tak tam jsem se vrátil hodně rychle. A pak jsem ho dodělal v pohodě. Ty speciální schopnosti, které tam mám, to je super, ale na to, že tam mám, já nevím, 4 kočky nebo kolik, nebo ještě víc. Počkat, to bude 3, 4, 5 možná koček. A každá má 3 jiné schopnosti. Tak v tom se vyznat, co používat na co. To by trvalo hodně dlouho. Já jsem většinou to bral jenom tak nějak jako náhodou, co mi vyšlo, a když jsem někde viděl, že si můžu vzít power up, tak jsem si ho prostě vzal, abych měl ten vyšší, jsem předpokládal, že asi silnější, což asi je, ale zase bere víc té energie, takže když jsem měl potom nějaký silný výstřel, tak jsem ho hodil maximálně 2x nebo 3x a už jsem to nemohl použít, protože jsem měl vyplejtvanou energii. No a všechny ty schopnosti, co tam mají ty kočky, a podle mě to nebylo úplně extra využitý. Většinou jsem prostě jenom běhal s tou základní kočkou, kterou si vyberu na začátku. A všechno jsem tam vyřešil. A pak tam bylo pár míst, kde jsem potřeboval třeba plavat, nebo něco bylo dobrý přeletět, nebo bylo nutný přeletět. A nebo probourat nějaký ty kostky, těch tam bylo taky pár. A tam na začátku zrovna byla jedna kostka. Úplně na začátku. Mě zajímalo, co tam je. A já si to nemůžu pustit znova teďka. Takže já si to pustím znova normálně, že to vypnu a zapnu. A hned tam na začátku se podívám. Protože už vím, že se dá vybourat ta zeď. Takže tady bude se týden tohle. To video, počkat. No tady... Aha, selectem to jde přeskakovat, protože to nešlo předtím, když to šlo. A co je na tom úplně nejepičtější? Tak to je ten příběh mezi tím. To je takový anime. Nevím, jestli to můžete říkat úplně anime, ale asi taky jo. No. Který se tam odehrává, že chvíli člověk hraje a potom se tam odehrává příběh. A docela dlouho. A pak zase se hraje a pak zase se odehrává příběh, takže člověk hodně dlouho kouká na to, co se tam děje. Je super. Většinou to bývá jenom tak, že si ukážou dva obrázky a hotovo, ale tady má člověk místo televize ještě mezi tím. Takže tady jsou nějaký katakomby podzemní. Někam to vede, to asi povede nakonec. Hele, tady se musím dokonce provrtat. No ještě ty schopnosti, že se hážou takovým tím divným způsobem. Že musím zkrátka... Musím držet nahoru. A zmáčknout. Máčknout útok. To je takový divný, ten to bych radši měl třeba na tom selectu, který tady nic nedělá. A tím to házet. Jako neměl bych to úplně po ruce, ale jako pořád je to lepší, že můžu někde utíkat nebo něco dělat a do toho hodit tu speciálku, když to tady musím třeba hlavně u bose nebo kdekoliv. To musím zkrátka zastavit, dát nahoru, zmáčknout. No to jde možná i při běhu, jo, jde. No, a i při výskoku, ale to už je moc komplikovaný, jo. K tomu ještě. Nebo já nevím, aspoň mi to tak přijde. Možná je to naopak jednoduchý, no, že jenom držím nahoru a k tomu mačkám. Mně to přijde komplikovaný. No. Radši bych to měl na zvláštní tlačítko. Sakra, ono to je nějaká úplná alternativní cesta do konce, ne? To furt vede dál. Plná životnost. Jo, tudy přijdu. Jasně, já jsem sem chtěl přijít jako sem a já tudy vylezu.
jsem vlastně i říkal, že to asi bude tak, že tam tudy vylezu, ale nevěděl jsem odkáď. Teďka už to vím. A co se stane, když skočím do vody s kočkou, která neumí plavat? Hele. Tak ona neumí plavat, ale umí takhle poposkakovat. Tak to, že umím plavat, to je jenom, že nemusím poposkakovat a jenom jedu. A padá pomalej, ke dnu. Jo, tak tohleto skákání, jasně, že ona plave, že padá pomalu, ale jakmile plavu nahoru nebo dolů nebo někam, tak plavu bez skákání, ale žere mi to ten help. To já jsem myslel, že se stane něco horšího s tou kočkou, jestli nějak utopí nebo něco. Když neumí plavat. No, takže za mě super hra. Ty bossové, ty animace a všechno, to prostě paráda. No, škoda, že to není česky. Nebo aspoň anglicky, no, abych věděl, co se tam děje. No. Takže za mě super. Líbilo se mi, že ono se to snažilo využívat víc barev, než to vlastně umí. Protože teďka dole třeba to info je růžovo-zelený. A když já si vemu jinou kočku, která má jiný barvy. Tak je to furt stejný, no. Tak musel bych být asi v jiném levelu. Nebo mít úplně jinou kočku tu ze začátku, nebo nevím jakým způsobem. Já vím, že když jsem si změnil, tady to zrovna asi nemá ten vliv, když tady byl power up, tak ten se měnil. Ale pak jsem si všiml, že se měnilo i to bylo asi levelama, že když jsem byl v jiném levelu, tak se změnila barevná paleta i toho panelu dole. No, můžu to přepnout normálně. No a tohle jsem si teda původně myslel, že tohle bude závěrečný boss, ale on je to boss z prvního levelu. Úplně jednoduchý, když už člověk ví, jak na něj. A že se do něj může líst. No a nakonec tady ten zelený pták byl závěrečný boss. No a tady, jako já si můžu takhle přepnout, to je zajímavý. Můžu jít tady do čtvrtýho. Ale podle mě to potom přinutí zase zpátky do těch, co jsem ještě neudělal. Že to můžu jen takhle přeskakovat jako dřív. No tohle je úplně nejlepší level. Graficky. Ne, počkej, to není on. To je podobný. Úplně nejlepší byl ten, který vypadal takhle podobně. Ale měl tam ten měsíc nahoře. Tak ten byl úplně nejlepší. Tohle je druhý nejlepší. Který byl. Jo, počkat, to byl les, to bylo hned za tímhle. Myslím, že jo. No. No tak to by byly ninja kočky, který nevím, jak se jmenují. Jo, tamhle je to napsané. Kyato Ninden Teyande, nebo Teyandi. Za mě super. Kdyby to bylo ještě anglicky, tak ještě super, supervější. Škoda teda, že jsem tam nikde nemohl sebrat žádný život. To bych čekal, že třeba, já nevím, kolik jsem měl nahráno, 80 tisíc, jo, třeba za 50 tisíc, no to je i tak je to moc, no. No za 20 tisíc bodů, nebo něco takovýho, aby mi to občas nějaký přidalo, že bych to měl třeba šanci dohrát na jeden zátak, což bych asi stejně nedohrál, jsem umřel víckrát. Ale byly to nervy kvůli tomu, jsem nevěděl, jestli umřu úplně, trošku jsem tušil, že tam možná to připojení bude, no, ale samozřejmě pak si tím zkazím, to, že jsem to mohl dohrát najednou. No. Jak to, že tohleto pauze je anglicky? No, tam je vlastně taky help, no to je úplně nějaký nesmysl. No i když jako pomocná síla, jako co má pomocná schopnost, co má ta kočka, no dobře, no, asi jo. Kaste ještě veselý vyplejt vám tady ten speciální tu schopnost. Ne, kroutím hlavou, už nemám. Tak to byly kočky. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a za to tady pod kameru dostat nějaký odznak s vaší přezdívkou a s nějakou schopností. A nebo si můžete stejně jako Martin tady objednat nějakou hru na přání, kterou zahraju a budu se snažit dostat co nejdál. Dneska to byly ninja kočky, to se mi líbí ten název. Tady ten šílený Kyato Ninden Teyandi
stejně za chvíli už nevím, takže ninja kočky jsou nejlepší název. Takže zase příště u něčeho.